Nazdar přátelé, jen tak ve zkratce, kdo rád používá hevery u garáže a třeba si koupil i tenhle krásný nízkoprofilový hever, bezproblémový, tak se může stát, že při koupi nového zvedáte auto a buď toho zvednete a začne se vám vracet nazpátek, nebo ho nezvednete vůbec. Je problém v tomhle šroubku, který je nastavený z výroby, měl by být na 2,5 tuny, ale může být taky nastavený na tunu nebo na 900 kg. Takže stačí ho třeba z 4 otáčky jako došroubovat dovnitř, nemusíte úplně na doraz a zkusit to auto zvednout znovu. A mám pocit, že problém bude vyřešený. Druhá věc, když chcete ovzdušnit, tak tady povolíte z boku šrouby, vytáhnete krytku pístu a vyšroubujete tento šroubek dolijete dovnitř tak, aby ten písk, který se tam leskne, byl lehce namočený. Vrátíte nazpátek, zašroubujete a máte další problém vyřešený. Další problém může být ještě, že tady na malém pístu je sponka, tato sponka, a je špatně z výroby nasazená, že dvakrát pumpnete a ona vám vyskočí z toho čepu ven. Tak prostě vytáhnete ten čep, povytáhnete ten píst, vezmete kladívko, klepnete ho nazpátek, vrátíte to nazpátek, roztrčíte čepem, dáte tam jistící sponku z boku, takovouhle, a můžete pracovat dál. Ten hever budete mít ke své spokojenosti na plno let. Mějte se hezky. Čau.